Vážené dámy a pánové, roušky jsou užitečné. Chrání druhé, ale i nás samotné. Při setkání s infekcí snižují její dávku. To může předejít nemoci nebo zmírnit její průběh. Komunikace ale rouška neusnadňuje. Může tlumit a zkreslovat hlas. To se týká zvláště hodně hlasité mluvy. Proto je lépe nekřičet a mluvit pomalu a zřetelně. Nejstarším jazykem na světě je řeč těla. V zájmu srozumitelnosti ji používejte víc než normálně. Například rouška ponechává volné oči. Jejich rozšíření může znamenat zájem a zaujetí. Naopak zúžení očí často provází úsměv a klidnou veselost. Důležitý je i směr, jakým se díváme. Pohled směřující vzhůru může znamenat respekt, k někomu vzhlížíme. Pohled směřující dolů může naopak vyjadřovat pocit převahy. Významný je také tón hlasu. I tady přehánějte. Například, jestliže chcete poděkovat, vložte do svého hlasu více srdečnosti než obvykle. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky a střízlivě.